Směnový elektrikář dělá primárně podporu stroje z elektrotechnického pohledu, kde když stroj má nějaký elektrotechnický defekt, tak zjišťuje příčinu problému, mění komponenty, nastavuje komponenty. Dále provádí prediktivní údržbu a řadu legislativních kontrol. Jako směnový elektrikář děláte na směny. Ranní směny jsou ty, kde se vlastně řeší ta prediktivní údržba plus vlastně ty prosté na těch linkách a tak dále, ale ta odpolední a ta noční, tak už se řeší primárně prostě zásahy na linkách a je tam i nějaký prostor pro to sebevzdělávání. Nefunguje to tak, že by směnový elektrikář běhal z jedné budovy na druhou a neustále hasil nějaké problémy. Rakona patří mezi celosvětovou špičku v Industry 4.0. Není to jenom o elektrikařině, ale je to, dá se říct, i z velké části o softwaru. A to se mi na tom právě líbilo a viděl jsem právě ty příležitosti dál se rozvíjet. V poslední době jsme dělali dost projektů. Chtěl bych s těma projektama dál pokračovat, chtěl bych se vlastně rozvíjet, co se týká té projektové činnosti, z hlediska teda z pohledu toho softwaru, ale i dalších věcí, co se týká automatizace celkově. Máme spoustu studijních programů, máme, dá se říct, takový lab, kde máme automatizační komponenty, s kterými si může dotyčný, dá se říct, rád. Pokud elektrikář nastoupí s 5 paragrafem, tak je pod dohledem staršího, seniornějšího kolegy, který vlastně ho spoustu věcí učí a po tom roce si udělá 6 paragraf a osamostatní se a chodí vlastně sám na směny. V PG má každý člověk možnost se zapojit do nějakých mezinárodních projektů, a což vlastně obnáší třeba i vycestování do zahraničí. Co mám na Rakoně rád, tak je ta spousta těch benefitních programů. Pro mě nejlepší benefitní program je vlastně zaměstnanecký nákup akcí, kde nám jako společnost přispívá dost značnou částkou na firemní akcie a důchodové spoření. To je taky jako super.